Ahoj, rád bych vám představil snowboard team od firmy Gravity. Jedná se o nejvyšší řadu snowboardu od téhle značky, určený pro ty z vás, kteří jsou zkušení, pokročilí a na horách už nějaký čas trávíte. Jedná se o snowboard, který je určený především do snowparku, na skoky, na džiby. Tím odpovídá i jeho hlavní tvar, který je takzvaný camrock, což znamená kombinace cambru a rockru. Z každé téhle vlastnosti si tenhle snowboard vzal tu lepší vlastnost a do tohohle snowboardu ji vecpal. Jedná se o prostřední část, která je takzvaně rooker, to znamená, že vidíte, že je to do takzvaného písmenka U a snowboard je prostě hravější, tancuje, krásně si s náma hraje. Uvázání pod botou je takzvaný camber, což znamená, že vlastně prkno je opačně prohlé a zase ve špičce a na patce se snowboard dostává zpátky vlastně do rockeru, do takového prohnutí tvaru U, aby nám krásně prostě bral sníh či překážky, prostě aby se na ně dobře naskakovalo. Pokud se týká jeho insertů, jedná se o takzvaný twin tip, to znamená, že vezmeme-li míru od insertu ke špičce a od posledního insertu k patce jsou úplně stejné. Znamená to, že vlastně špička a patka jsou stejně dlouhé a proto je tenhle snowboard určený i pro ty z vás, kteří jezdíte nejen dopředu, ale i na switch pozadu. Jako většina vyšších řád, i tahle řada má takzvanou sidewallovou konstrukci, znamená to vlastně, že tenhle snowboard je chráněný ve svém jádru, celodřevěném jádru, jako každý snowboard firmy Gravity, tak jsou i v torzi tyhle snowboardy tuší, pevnější, což se projeví v jeho klasických jízdních vlastnostech. Pokud jde o skluznici, jako každá skluznice, i tahle skluznice od firmy Gravity je předvoskovaná, to znamená, že při koupi můžete rovnou vyrazit na svah. Snowboard team se dělá ve dvojím provedení klasickém a provedení wideové neboli širší pro ty z vás, kteří máte větší nohu, cirka bránu od 10 nahoru. Je to určený proto, je to širší proto, aby vám špička a patka neškrkaly o sníh, neškrkaly o sezdovku. Pro snowboard Gravity Team je ideální kombinace botu Recon v tomto trojím provedení a vázání G3 v tomto jednoduchém provedení. Pro více informací navštivte stránky gravitysnowboards.cz nebo facebookový profil. Já už se na vás budu těšit na horách, mějte se pěkně, ahoj.